16. března jsme se zúčastnili jubilejní oslavy pana Jana Gomoly v Domově pro seniory v Ostravě Zábřehu. Měli jsme zajímavou příležitost setkat se se stoletým občanem, panem Janem Gomolou, to znamená člověkem, který má spoustu moudrosti a zkušeností ze života. Pan Jan Gomola se narodil v Rakousku za vlády císaře Josefa I. Za svůj život zažil první republiku, ale i nadvládu Německa. I přesto stále nestrácí svůj optimismus a elán do života. Vždycky zvesela všecko. To špatné zahodit a vždycky se podívat na tu lepší stránku. Byl jsem vždycky naučen skromně žít, protože my jsme bohatství neměli žádné, to byli chudí rodiče. To, co kde jsme my bydleli, to nebyl byt, to byly kulny. Mezi největší koníčky pana Gomoly patří čtení knih, luštění křížovek a samozřejmě zpěv. Se svou skupinou pravidelně vystupuje i na různých plesech a akcích v domově i mimo něj. Pan Gomola oslavil své 100. narozeniny v domově seniorů, kde to s ním oslavili nejen jeho přátelé, ale i vedení města. Podaří se to mnohdy jednou za 2 roky, ale málo kdy takhle v domově důchodců, většinou už v nějaké domácí péči, v hospici a podobně. Pan Gomola je výjimečná osoba i fyzicky a je schopen v tuto chvíli tančit, zpívat, radovat se ze života. Jsem tady naprosto spokojený, Hodně štěstí, milý pane Gomolo.